Determi a vítam vás u videa. V dnešnom videu si zareagujeme, alebo sa pozrieme na nový album od Viktora Šína, či už Viktor Šín, Ivanov, Buka, Lil Buccaneer. Neviem, je to extrémne veľa, takže si zareagujeme na jeho nové album. Takisto ešte pre začiatie tohto videa budem rád, keď tu plasníte lajčisko a odober a takisto aj zdieľanie. Budem za to veľmi rád. Príprava toto video bola veľmi dlhá u mňa, s tým, že som si schválne napočúval všetky projekty od Viktora Šína, aj keď ich poznám naspamäť, ale som si ich všetky tak však napočúval, takže za to by som si mohol zaslúžiť like. Takže si dneska zareagujeme na Viktorové nové album. To album je docela banger, čo som tak počul. Je to album docela dlhé, takže nebudem tu reagovať na všetky tracky. Tu reagovať určite nebudem, ale zareagujeme na tracky, ktoré ja mám sám v playliste a ktoré ja rád počúvam. Takže ja si myslím, že bez dlhšieho okecávania môžeme ísť na to. Porovnáme to s Viktorom Šínom, porovnáme to hlavne s jeho predchádzajúcimi albumi, čo má Viktor Šín, čo je Syndrom, Planeta opic. Takže uvidíme, ako to bude a v čom sa líši Buka od Viktora Šína. Takže môžeme ísť na to. Ja ešte si tu dám to album, si tu nakliknem a ideme na to. OK, dobre, takže rozkliknúť si, yes. Tak máme tu hudba Pavel Krajčík, produkcia, neviem kto tu je produkcia, neviem, ale to je textu Buka, OK, ten cover je dosť zaujímavý, to také predelené. Niekde som to videl, kde sa Viktor od toho inšpiroval. Niekde na Instagrame som to videl. Keď nájdem tú fotku, tak vám sem hodím a keď nie, tak ju vám sem nedám. Nevadí. Ale OK, takže hneď prvý track je Ja už vidím. A ešte keď si tu dáme Buka. Super, počítač nespolupracuje, nevadí, stáva sa. Keď si dáme Buka, tak má 89 mesačných poslucháčov na Spotify. V toho album vydal včera, takže tak. Okrem toho je tu single ako je Balada a Gambit. A ešte jeden track Nic sa nachádza na tomto albe. Tieto dva tracky už sme mali vydané pred celým album. Gambit už poznáme niekedy od leta a Nic to bolo takisto nejak tak. Som rád, že Nic je konečne na Spotify a môžeme ísť na prvý track. Ja už vidím. To album má 45 minút, takže niečo ako PTK Karakoram. A inak je to nejaké... Až na ten jeden feed, kde je Ohan B má feed. Tomu sa tiež dostaneme, že kto to je. Tak inak nikto iný tam feed nemá. Takže dajme tomu, že 16 trackov solo. OK, poďme na prvý track. Ja už vidím. A ešte pokiaľ by si... Sorry, že to ukecávam už asi 4 minúty, ale pokiaľ by ste chceli reakciu na celý album a podrobne, tak Dupy Pop Culture na to urobil 2-hodinovú reakciu, takže tu hore niekde do karty vám dám odkaz. Len tak. A ideme už konečne na prvý track. Ja už vidím. Slyšíš, jak to řeže? Otevřel jsem nový dveře, nasedu na vůz, pevně držím ty otěže, zmrdit zvou na mě brácho, hlavně už to tolik nepřežeň. Sorry, že Buka nezná meze, nemůžu utýct, jsem navždy zavřenej ve věži, se vězeň ve studiu a tohle je nová teze. Smrt, co chčije v sedě,
začneš poslouchat bez stoje a album dokončíš v leže. Novej člověk jako Mike Spirit začnu dneska. Chybí mi už jen nový kadeře. Zdýkop sežene. Ještě, já si tu dám Instagram. To nikdo nerieši, čo ja sledujem, ako ho ja sledujem. To všetky môže byť pekne prdele, ale keď si dáme, že Real Bukaril, tak tu má 2 príspevky. Gambit a toto. Takže keď si dáme ešte sledované, tak Dcop a Mike Spirit. Potom tu máme ešte niečo s bicyklom, k tomu sa takisto ešte potom dostaneme. Ale OK, to je taká súka. Musel jsem odejít na alta, než mě to sežere. Pane Ježiku, ukaž mi, kudy vede cesta. Na chvíli nic neřeš, čum na buku, jak se veze. Ujebali mi koleso, kladenská telekineze. Čuměl jsem do lednice, dřív jak do televize. Měl jsem vizi, že překonáme krizi a vylezem. Cítil jsem to v kostech, asi to bude tím, že jsem vypil vizín. Bracho, už to všechno vidím. Nasypu si kreativ do uší, zvednu music a mizím. Máme k tomu lyrics? Nemáme k tomu lyrics, nevadí. Počkej, či máme? Máme k tomu lyrics? Nemáme, nevadí. Jinak kdo by nevěděl, kdo je Dcop, tak je to David Kopecký, manažér a producent Rychle klukov, ale takisto aj Viktora Šína. Už je to hodně lidí, vaří se to ve mně, pro nejde skončit s rapem. Zraju jako vyjebaný víno s tím věkem. Občas si ty charaktery pletu, jsem kreten. Ty vypadá, že si pleteš bidon s bidetem. Co? Ten beat je po piči. Bude po piči. Jsem zase mladý. Viděli své staré hřiště. Ty to jsme. Příroda. Ptáci zpívají. Já jsem zase mladý. Můžeme to všechno změnit. Mami. Tati. OK. Dosti jasasky. Preskočíme, je to dobrý track, ale ideme na to DMG. Ale ešte predtým už tu vidíme, že je to úplne inak, než sme zvyknutí u Viktora. U Viktora sme zvyknutí počas celého alba na jednu flow, že to nemení. Tuto to mení v každej sekunde, v každej stotine tu mení flow Viktor. Ty vole, dobrá, ideme na DMG. Tam bude... Už bude dobrý. No povedal. Co tam povedal? Chceš deku ty kundo? Hej, to 3. Aura. Aura. To je minus aura. Chci mít plný bazén peněz, chci v nich plavat kraula. Na naší show je sauna, mám 2 majky, to jsou mý kamna. Baby, chci, aby stverkovala jak Nicky, jdu za tebou jak Lauda. Nejsem pes, ale studio je moje bouda. V kapse sír, to je gouda. Chceš kouda? Pičo se přestaň loudat. Já mám nabito loudy, jsem tu doma, se nemusím zouvat. Starý kokot, brácho, už mě bolí klouby. Ukážu těm zmrdům, jak to děda umí skloubit. Nepřinesl se nic do hry, tak teď přestaň loudit. Seš tak nízko, že bys klidně na hlavu mohl dostat louky. Já jsem hrál čistě, to ty zdával iPouky. Já jsem odmákal, to ty jsi to musel koupit. Mám pod čepicí, nejsou tam jenom kouty. Album na hovno, já vím, ale se daj na něj furt jak mouchy. Já naběhnu jak buzeránský paladin, píčo, kladivou z houby. Nemůžu stopnout damage, nebudu kikovat, nedělám souky. Mám to v píči v 7 ráno a ty v post... Takže v 7 alebo sérum. Boli tam kouty, čo je odkaz na brácha Viktora, co ty kouty. Ja neviem už z akého tracku to je bar. Že či to je zo syndromu alebo z Planet Opic. Neviem, nepamätám sa. Soráč, fakt Soráč, ale nepamätám sa. Ty kokos. Ja už to zvedám na to Ohana Boy. Ja dobre viem, kto to je, ale...
celý pouštíš pčouky. Já jsem venku, tepuju 140, i kdyby tu upadaly kroupy. Pokoji praskej stěny, nemůžu stopnout damage. Studio non-stop ready, nemůžu stopnout damage. Umírají furt tekeny, nemůžu stopnout damage. Já nemůžu stopnout damage, nemůžu stopnout damage. Six jsem každým soulem, stick jsem na hrabaci jak rollba. Nejsem showman, ale musíš počkat, víkend show mám. Chci, aby si měla ést tak fett, že budeš pípat, když budeš couvat. Když jedu za tebou, tak se neloudám, seš sama doma, já už se obouvám. Jestli je trestný bejt, tak ho tak mi bič, tak zavřou nás. Jestli je těžký pro tebe držet krok, tak se běž sklouzat. Doufám, že už nebudeš mý ženě říkat žádný hovna, lil bro, zaklepu ti na dveře, česem jako pouzár. OK. Ohan B je Robin Zoot. Ohan B je Robin Zoot. Ty vole. To. Kde beru nápady na ty alter ega, ty kokos. To je ty pič. Lil bro, zaklepu ti na dveře, česem jako pouzár. Dobrý den, tady problémek. Kdo to napsal, kdo to řek, komu roztrhneme monklérek. Bim, bam, ketchup up, nos má Ketchup up. Má hlava se zajebala. Jako bombérek, radši hoň perko, nebo oči modrý jako montérky. Brej, že bych neměl být vulgární, co na to říkají mý dcery. Ani jedna z nich nechce Barbie, ale obě chtějí sekeru. Je to krása nebýt normální, je to krása mít mý geny. Zavřete si huby, zamkněte si ženy, my jsme ze severu. Pokoji praskej stěny, nemůžu stopnout damage. Studio non-stop ready, nemůžu stopnout damage. Umírají furt tekeny, nemůžu stopnout damage. Já nemůžu stopnout damage, nemůžu stopnout damage. OK. Ďalší track, ktorý tu máme, je demo. Tohle asi nikdy nevyjde. Sorry. Mrtku preskočíme. Demo. Takže jdeme na demo. Tohle je demo. Tohle je demo. Říkal jsi mojí ženě hovna pičo půl Nikdo nevidě. Zaklepu ti na dveře s účesem jako Trevor. Doufám, že do rána šlápneš na Lego. Smrdí tušej, ale stejně zkusej, páč musej. Do fitka, co jezdíš do ní busem, běžím kusem. Nachčiju ti do proteinu, zamíchej to v puse. Kreslem perem, šipku na zem, takhle do piče, jak zkuše tím směrem. A trochu se to ve mně bere. Jedna část nešla boha, druhá ti dá kopačku na bele. To, co mele mě hochu bere. To, že žije, mě trochu sere. Hoří ti prdel, seš jak Terence. Byl si někam, kde fakt neznáš terén, ale neřeš. Když se nic neděje, tak se klepu jako žele. Ale z chaosu jsem postal, když si mámě říkal dede. Ještě když si teď říkal Gugu. Velký vindá železo pičo. Gugu, Free Carlo. Udělá bubu, fakt chytám gutu, devina dělá pupu. Jseš malej čurák, vemu lupu. Nechci tvoje stezky, keci fuchu, radši budu v suchu, radši bys byl hluchej, kdybys slyšel, co si říkám v duchu. Chtěl by se bejt naklous, ale já to střílím z luku. Takovým lidem jak ty se podá prsta, potom nemáš ruku. Všechno za čím stojíš ty je fufu, ty nafouklej kluku. Všechno co říkáš je super, ale poslouchám na mutek. Kdo ho v tomhle ruchu nechal vařit, ten kokot se kuchnul. Zbalíme ti všechny věci, jak když jedeš na chalupu. Dám si šluka, je tu buka, můžeš to poznat po zvuku. Bacha, letí šutr, mám přetuchu, že ti chce dát pusu. Já jsem v plusu, ty se boucoukáš jako když nemáš cukr. Děláš hodně hluku, sundáme tě jako rybu z prutu. Hoď ho zpátky do vody, prý potřebuje trochu vzduchu. Přiberu do stuku, ještě potom na něj skočím kufr. Co to moje ucho slyší, snad nepotrefinou husu. Letenky do prdele, už mizej pičo, rychle kupuj. Zval si všechno, dej si navigaci do píči a putuj. Namířím na tebe zrcadlo, ukážu hoven kupu. Píšu bary, který strhaj z trupy, vyndám šípy z trupu. Stojím na hrobě a dupu. To bylo moc možná už. To stejně nevyjde, ne, Díkope? Díkope? To ti jebe. Ale ešte som si všimol, nič to není akože predelené na disk 2 na rozdiel od Syndromu. Čo teda rýchlo prekliknem. Syndrom, vidíš? Disk 1, disk 2.
Uvidíme, či dostaneme časom aj nejaké klipy k tomuto albu, bolo by to super, takže idem na Green Paradise. Cookie a Tut sú dobré tracky. Jak som povedal, odkaz na celé album vám máte dole v popisku, takže tak, potom sa presujeme na Gambit a nemáš zač a nic. Dobre, ideme. Green Paradise. OK. Opäť, ešte lyricsy nejsou, tak keď to je vonku, tak ja som měl lyrics. Chtěl jsem na neglid, píčo prcat fame. Teď jsem na altu, píčo prcat main. Znám pár lidí, který z toho začali bejt insane. Taky pár lidí, co když tak všechno vyřešej. Ej, sám pro kartu, pošlu prachy do píčovin, ať se otočej. Ty jsi ještě zelenej, tak se tu nemotej. A až vybouchneš, tak to píčo hlavně nepodceň. Raz, dva, tři, dej mi money glitch, nechci dělat nic, mý bratři táhá jako psi, porodník mají sníh, bože vím, nejsem nejlepší, dělám hodně chyb, ale přísahám, že budu lepší, dej mi tu šanci, já neměl bol, v plicích teď mám kouř, krvi alkohol, dělám vlny a pak hledám souš, mám to za sebou, teď mám call, volej, že jsem dope, házím telefon, vem si kundo blok a tušku, abys pochopil můj lore. Oh lord, přestaň se tvářit, píčo, Nezumí. Něco naděje. Ty kundy si myslej, že nás znají. Tak proč se pořád od nás vrtají? My chceme jenom zelený raj. Zelený raj. Ty kundy si myslej, že nás znají. Hra o trůn, bro, to není můj fight. My chceme jenom zelený raj. Bulka má po čepici jako mák. Už mám něco za sebou, ale dokonce je ta cesta dlouhá. Chci tu hudbu loud, pak se loudám. Vracím se kam patřím, studio je moje bouda. Štěkám, pokaždý když zářím letí straka. Spěchám, studio ostatní nechám na pár. Hejkám, otřesu se a vypadne zlaťák. Chceme paradise barvy jak kraťák. Tak píču na to nekáš, že se stékáš. Čeká, když se mi to furt ceká. Dej novej setup a nejsi kokoce, tak netvář život dále pak. Ta řeka pořád teče někam. Ty kundy si myslej, že nás znají. Tak proč se pořád pod nás vrtají? My chceme jenom zelený raj. My chceme jenom zelený raj. Ty kundy si myslej, že nás znají. Hra o trůn, bro, to není můj fight. My chceme jenom zelený raj. OK. Checkpoint, kamaráti, Gambit. Všetky tyto tracky sú dobré, ideme na Gambit. To každý dobre pozná. To poznáme určite. To je... To poznám. Rank bitch. Tropu rank bitch. Kam žít. Čas nevím kam dřív. Po sobě starý hadry. Aby jsme byli hungry. Furt, baby nechce do Ferrari. Baby vemu náš tangby. Smutý zde Carlin. Kolem nás vešky bagry a barvy. Bob. Teď nebude Lambo. Go. Šený jako Django. Comeback. To je comeback. Svůj plet jako Jumbo Jet. Nikam neletím na blind, byť si klidně zaplatím milion za klid. Já chtěl si to všechno a teď bych chtěl jenom veselý boudák. Hungry. Furt zůstanem hungry. Říka pro mý chábry. Co neví kam být. Bytuju svůj menší. To je můj Gambit. To je můj Gambit. Klidně vem si to navždy. Já budu tu, dokud svítěj lampy. Zavířit pal, zapij žal. Zase z mrtvých stal. Letím dál, piče to je volný pád ze skal. Město treč, ten tu král. Trabu jak mýval. Vždycky jsem nahrával, radši než nadával. Víš, řekni si. Ten cíl, cesta je clear. Hrabu v blatě jak John Deere. Buket. Nový rým. Farmíme na
Závažím. Bytelní langoš. Vlčí šandy. No. Na mě zůstalo jen garbo, proto pluju na tom beatu, random, nemám pro tebe už žádný příběh. Nemám ani píču, nebudu to dělat jen protože dělá míče to. Když nejde po tebe, jsou tři agroklíšťata. Neumí chodit, ale dobře umím lít o tom. Zmrdi mají knír z blíka, můžete pít potom. Zmrdi jsou zelený, dělej, že něco ví o tom. Buka je starý kokot, ale furt běží motor. Nezaprdat se a vydělat nejlepší moto. Proto chci místo milionů teďka mít pokoj. Závažím. Haha, dobro. Tento track nikdy neobrazí. Okay. Nemáš zač. OK. Zase jsme úplně jinde. Jsme zase. Kokot na majku se ujebával sám na nových stokách v autě. Stalo se z toho jenom soutěž, vyděláš pár peněz a net majte. Vstupujem, ale neviem na ktorom tracku to už bolo, ale Money Glitch bolo. Jeden track, čo som to počúval, či už to bol DMG, alebo neviem. Už teraz si nepamätám Sorač, že ktorý track to bol, ale Money Glitch je posledný track tohto alba. Miluješ ty lové, škoda, že vyděláváš jen tím, že znají tě. Měl se slíp učit ty kundo, nemusel by si tu skákat s Mikem. Mohl si dělat další album, ty v opice, nemusel bych to být já. Měl by si skákat až na strop, že nemusíš makat a můžeš jen psát. Ještě jednou bičo, uslyším nějaký vňukání a hnedka se přestanu znát. Já jsem tady proto, že mě budeš potřebovat. Klidně si půjč, já mám dost. Tím nemyslím jen do pátku hotovost. Čumná zmrdá, myslí, že má hotovo. Vyřeším to za tebe, ty klidně volej o pomoc. Řeknu ti, jen nemáš zač. Přežil jsem jen tvý stavy, takže nemáš zač. Všechno jsem to řešil za tebe, fakt nemáš zač. To je Nic jsem za to nikdy nechtěl, po takže piči. nemáš zač. Po piči. Ne, fakt nemáš zač. Přežil jsem všechny tvý stavy, Nemáš takže zač. nemáš zač. Všechno jsem to řešil za tebe, fakt nemáš zač. Nic jsem za to nikdy nechtěl, takže nemáš zač. Ne, fakt nemáš zač. Ne, fakt nemáš zač. Tak hlavně, že seš bez chyb. Hoď kamenem a řekni mi, kdo je Buka bez lesku. Kdyby byl Buka bez mý desky. Vychodili jsme si to day by day, aby bylo na ty káry a day ty. Tebe miluju asi jak leg day bitch. Letíme a teďka volej mayday ty. Doslova se jmenuješ Buka, pozdravuj kluky a celý svůj teplej tým. Pičučům na cestu, lidi jak na festu. Hezký knír, sorry bracho, teďka trochu rage bejtím. Už je mi na piču z těch serpentín. Už tady nechci bejt seklej s ním. Mikrofon je volnej bitch, peace. Klidně si půjď, já mám dost. Nemyslím jen do pátku hotovost. Čumná smrda myslí, že má hotovo. Řeším to za tebe, ty klidně volej o pomoc. Řeknu ti, jen nemáš zač. Přežil jsem jen tvý stavy, takže nemáš zač. Všechno jsem to řešil za tebe, fakt nemáš zač. Nic jsem za to nikdy nechtěl, takže nemáš zač. Ne, fakt nemáš zač. Ne, fakt nemáš zač. Přežil jsem všechny tvý stavy, takže nemáš zač. Všechno jsem to řešil za tebe, fakt nemáš zač. Nic jsem za to nikdy nechtěl, takže nemáš zač. Ne, fakt nemáš zač. Ne, fakt nemáš zač. Přežil jsem všechny tvý stavy, takže nemáš zač. Všechno jsem Nemáš to zač. řešil za tebe, fakt nemáš zač. Nic jsem za to nikdy nechtěl, takže nemáš zač. Ne, fakt nemáš zač. Ne, fakt nemáš zač. To je v piči. Dobre. Ja som rovno zabudol, že nás to prepína nic. Sorač. Tento track už dobre. Tento track už poznáme, som rád, že je konečne na Spotify. A nic. Kam ja neviem, ako sa mám k tomuto albumu vyjadriť. Neviem. Dobre, ideme si to vypočuť. V tejto reakcii posledný track. Jaký to alba predposledný. Pomena Nic.
Já už jsem udělal vše, dělat nic. nechce se mi dělat Za nic, tebe venku hráz, závod nechce nemám se- ráz, Hráz? nechce se mi dělat Černobílej nic, svět? já už jsem Okej. udělal vše, nechce se mi dělat Za nic, oknem venku ne, závod nechce nemám se- nic, nechce se mi dělat nic, nechce se mi dělat nic, Ne. nechce se mi dělat nic, nechce se mi dělat nic, venku závod nemám ráz, venku závod nemám hej, nechce se mi dělat nic, Udělal vše, volá mi za nějaký číslo, někdo po mně něco chce. Nepískej, já nejsem pes. A tak to je. Nás boj. Názor. Nemám čas na to, Na to náboj. Love. Mám na to nástroje, bábo, do piče píše bábo, kánoj. Já Zítra. nechci všechno zítra. Flow teče, nech to stejká. Sorry bro, nechci rejpat, ale prej tvoje hou má dobrý tah. Dejte na track si make-up, autotune ti dnes Haha, autotune ti nezvedne PayPal. vedne PayPal. Mám dost flows na to tu bejt zítra, prosím, hlavně nedráž tu fejka. Zajebem tu show jako Astotoro som bodnár. Borevek včela a líta Komár. na motil, ty komár. Neskoušej nic na mě, na Hra. bouter, rád mám sonar. Máš štěstí, že se mi nechce fakt nic, jdu si dát neb, Refrén, soráč. bude sa opakovať. Kto by nevedel, kto je Astotero, je to slovenský streamer. U neho sme sa aj dozvedeli, kedy Viktor približne vydá album. Takže tak. Já už jsem udělal vše, nechce se mi dělat nic, venku závod nemám ráz, nechce se mi dělat nic, já už jsem udělal vše, nechce se mi dělat nic, venku závod nemám nic, nechce se mi dělat nic, nechce se mi dělat nic, Ne, nechce se mi nic. dělat nic, nechce se mi dělat nic, venku závod nemám ráz, venku závod nemám hej. OK. OK, nevadí. Ešte som rád rozhodol, že si tu dáme špatné karty track. Neznamená nic, more. Ešte si dáme špatné karty. Posledný track. Špatné karty. 190 skladie bod Blueberry, ty pičo. OK. Posledný, fakt toto. Posledný track, na ktorý reagujeme. Špatné karty. Yeah. Mám piči tvý peníze, neznamená nic, more. Piči tvý peníze, neznamená nic, Tady máš Karty. karty. Oni chtěli diamanty hned za startem. Nebudeme pískat čistý fighty. Všechno bylo čistý, hrajte. Všechno bylo čistý, hrajte. Mám v piči tvý peníze, neznamenaj nic, svět mění se, dokud budeš uzavřený v hlavě, jsou mi u piče, bro, stejně nejde vylízt ven, chtěl by si mít dobrou káru a dům, a neumíš říct dobrý den, prý, že mít love není o tom, jaký jsi člověk, to si na konci povíme, oba víme, že velký oheň jde udělat z malých polínek, klidně se podívej, taky jsem byl malá piča a stěžoval život všem kolem mě, bro, to mi povídej, věci se prolínaj, pustilo mě to nahoru, teprve potom, co jsem to přestal přehlížet, přiznat, že si debílech, není prohra bracho ani remíze, ale opravit to trvá měsíce. Karty. Viktor s Knírom. Nebudeme pískat čistý fighty. Všechno bylo čistý, hrajte. Všechno bylo čistý, hrajte. Jo, furt se mrně myslím, že svět je fajn, a potom potkám nějakou píču nebo kokota. Co když je to jenom v mojí hlavě, tak? Co když jsem v té situaci kokot, já? Chceme, aby lidi žili podle nás, aby byl robot vedle skurveného robota. Lidem se pak vedle sebe žije stát, když se nikdo nerejpe do jejich života. Yeah.
Hele, kde je nějaký progres, bro? Furt to samý na talíři, bičo, odnes to. V hlavě věci, který budí tě furt dodnes, bro. Nejde přeskočit to ani obejít, tak klidně podles to. Kdokoliv ti cokoliv řekne, tak nepopřeš to. Ta pravá pohoda přijde, až očí otřeš zlo. Ta pravá pohoda přijde, až brácho opřeš se. Zatím jen chaseujeme lové osle v otřesce. Karty. Dej mi money glitch, a ti přísám, že už jsem volný. Dej mi money glitch, všechno kolem mě už bude dobrý. Dej mi money glitch, a ti přísám, že už jsem volný. Já už jsem volný. OK. Smekám. Album je po piči. Takže gratulácia Viktorovi. A takisto aj o hanbe. Ja si myslím, že to musela byť prdel, keď oni dva boli v štúdiu spolu. To muselo byť úplne skvelé to muselo byť. Takže album ja hodnotím dáme si to klasicky od 0 po 10. Hodnotím to nejaké 9 z 10, 9,5 z 10. Proste Sorač, ale černo-bielej svet je proste best. A to mám černo-bielej svet, barvy, Přibyja sny, Planeta opic, Road trip, ja, mé druhé ja a Kristýna a potom máme Syndrom. Sorry, všetky tieto alba sú banger, ale ja to takto mám. Keď so mnou nesúhlasíte, nevadí, je to čisto môj názor, takže tak. Budem rád, keď tu dáte like, odber. Po prípade takisto zdieľanie, aby sa toto video dostalo čo najväčším počtu ľuďom. Takisto budem rád za komentár a či mám si ďalšom videu zareagovať na PTK Karakoram, na nejaké Viktorové staršie projekty, alebo na nový single od Kelina, čo má aj videoklip, takže uvidíme čo, dajte mi vedieť a my sa vidíme u ďalšieho videa, takže čau a počúvajte Buku. OK, čus, majte sa krásne, užívajte. Pro tvýho kluka nejsem cool, ale vyšňapne všechno, co mu kdo nasype na stůl, takže smůla. Prosím tě, neříkej mi bůh,